Ahoj, jsem Maki a vítám vás dneska se u dobrodružňáku s Vendou. Džus. A nevím, prý nemá mít do domečku, mi bylo řečeno. Jo, já to mám pro Maki překvápko. A už jsem, lidi, jak jsem říkala, u mě videu vlastně, tak už tady mám trošku udělanou farmičku, teda zatím tam nic není zasazenýho, ale určitě, co máme tady v Česce, tak to tam dáme. Jinak jsme trošku pokročili v baráčku. Tak teďko to vlastně v podstatě uvidíš. Ano. Ty jsi vážně udělal dva? A jak se jmenuje? Maki. A vlastně ti tady vyrůst ten keřík. A Venda si tady udělal krásné dveře. Který má jenom krásně, můžete první kouky, hledám je. Prostě, jak jsme šli do hospody. Salon, to je salon, prostě kovbojský. Jo, a vlastně jsme si tady udělali hezky čestky, hezky furnejsky, trošku jsem dala osvětlení, co se týče pumpkinu, protože mě se to strašně líbí, ale ještě musím vymyslet, aby to bylo všude. No to nevadí, jinak kejvku jsem nedodělala, protože Venda mě vyrušil a neudělala jsem to. Ale teď se v podstatě neukazoval, já jsem tam nebyl. No, když tam nic není, já nejsem až dole. Aha, okay. A tady jsem takhle udělala trošku okraj hezky a samozřejmě už je všude sklo. Krom jednoho tady nahoře. Já jsem tam, je. Yeah. No vidíte, jak jsem dokonce i zapomněla. Nahoře teda tam ještě nic není, tam jsme to ještě nedělali. Jinak Vendo, co máme dneska v plánu? Dneska si uděláme konečně teda ty ohrady na naše ovečky. Ano. Tady mám jednu, ty máš druhou. Podle mě to bude bílá a černá. No, já jsem ji někam dala, ale... Ježiš, ztratila ovce. Ne, mami. Dobrý. Jinak mám strašný bordel, já vím. Ha, a minule jsi říkala, že nemáš. No, protože jsem stavěla, víš, takže bordel mám. Počkej, a kde to uděláme? Nechceš to udělat třeba někde dál? No, jak chceš. A nebo třeba počkej, tady? Počkej, a ty jsi chtěl ploty jako dva nebo... Víc. Aha, tak já udělám dva. Dobře. Tak dobře, tak tady můžu si nasekat ty stromy, oni jsou stejně k ničemu, podle mě tyhle stromy. Jo, tyhle ty si klidně nasekej. To jsou nějaký ty olivovníky, k čemu sakra, kdo by chtěl olivovník, boha. Hele, a takových, kolik jsme z toho dostali, sakra? 12 oliv? Jo. To je dobrý. Takže uděláme aspoň tohleto a pak si chcem kouknout zpaky nahoru na ten, konečně na ten slimeový ostrov. Jo, na tamhle ten. Přesně tam. Takže budeme potřebovat docela i dost těch plenků, že jo? Jo, stejně. No to je pravda. To je pravda. Takže budeme ještě asi kácet nějaký stromy. Jo, tak tady nemůžu nic. Hra, už to popadalo. Já se chci trošku zbavit věcí, ale tady není místo. Vlastně já už tady mám čestky, co dělám. No najednou. A tak mám udělat teda ty ploty? Jo. Bude to asi jednodušší, když to udělám, viď? Jo. Jenom přemýšlím, jak oni se teďko dělají, jestli to je... Prostě to zkus a uvidíš. Jo, je to přesně tak, jak jsem si myslel, tak fajn. Takže šup, 21 plotů stačí, ne? Jo, snad jo. Uděláme jenom malinkatou ohrádku. Dobře. A jo, asi to dřevo taky hodím do háje. Dobrý. A to byl akácie, to je zrovna tady máme vedle sebe. Jo. Jo, no, jo. Vidíš. Pak budeš asi čistit bordel čestky. Cože? To je jako vážně? Jo. Okej, hele, tak jo, hodíme to sem? Jo, takhle jenom malinký. Dobře, já už mám jenom tři. Chudinky. Ježišmarad, co to je? Já nevím! Ale máme obě dvě černý. Já jsem si myslel, že jedna bude bílá, protože... Ale ty máš malinko? Jo, to je holka a kluk? Merino. Víš, to je malinká a to je větší. Merino a Suffolk. A jo? To je hustý. To je holka a kluk. No a oni vyrostou, koukám, tady na tom je napsáno, že vyrostou za 1200 sekund. Sekund, jo, taky. Ale tady máme coffee seat. O, super. To je tak, to je hustý, a že máme takovýhle ovečky, takže my je potom můžeme hezky rozmnožovat. Jasně. A budeme z nich mít třeba jídlo a takhle, to bude paráda. Jo. Tak jo, ještě musíme získat teda nějaký teda to dřevo. Co pak? Sněz tu jednu olivu. Co se stane? Se docela bojím. Jo, máš nauzeu. Vyrostlo nám mango. Jak chodíš úplně jenom takový divný? Že jo. Úplně motá jak svin, co se sakra děje? Mám mango. Ale... Úúúú. Pejdi to přidělá nějak srdíčka nebo co, že to? Jo, well feed. Mám. To je divný. A Vendo, jaký, co si vezmeme nahoru, abychom vy to?
Se no, abyš plhal nahoru. Právě potřebujeme nějaký dřevo, cokoliv. A, dobře. Tak jako... já jdu tam skácet ty modrý. Jo. V podstatě a jeden dřevo. Tam prostě se vystaví a druhý se portne. Jo, to by bylo nejjednodušší. Že jo. Si vezmu tu rychlejší. Tak. Potřebujeme ale podle mě docela dost toho dřeva. Jo, žádný problém. Já mám teďka u sebe 10 plenků, což je docela málo. Je to docela na prd z toho, že fakt z toho normálního dřeva získáte jen jedno dřevo. No, teda, dvě plenky, takhle, sorry. Ano. Dvě plenky, což je fakt teda na prd jako. No jako sice je to na prd, ale tak. Jako co se dá ho dělat, no. Bohužel s tím nic dělat nemůžem a... V normální Minecraftu dostaneš prostě víc, no. Hele, mám teda akácii ty, akácijský saplingy, tak máme to tady pro mě nějak tady asi doházet, viď? Jo, tady... jo. A jo, asi mi můžeš sbírat ty saplingy z těla těch modrých. Jako, hele, jo, z těch modrých, a z akácie, ta akácie je normálně plantnout tady na tomhletom. Jo, jo, ale všechny stromy klasický, jo? Když se všimneš, tyhle ty modrý tam taky mám. Jo, to vidíš to. Ale vlastně. Takový ty ovocný, tak ty ne. No. Jo, a víš to, že z těla těch modrých dostáváš i jiný dřevo? Nebo vlastně ty... Jak to tady sebereš, takový divný ty tečky? Tečky? No. No a pak mi to asi ukážeš, no. Protože vůbec teda nemám šejna, o čem mluvíš. No tak kdyby jsi sem přišel, tak to víš. Já už jdu stavět maky. Bude to jednodušší. Ale to je škoda to tady nechat. No prostě do toho dřeva můžeš dát i takovej krystal, to je jakoby. Jo. No, dobře, já už jdu teda stavit, já už stavím. Dobře. Ale myslím si, že se i tak asi nevystavím, takže ty bys se ještě potom portla na mě a dáš jo, potom když tak home. Ne, ty dáš home a já budu stavět. No ne, problém je v tom, no. Jo. Mně to teď došlo, o co ti jde. Jako nic takovýho tady. Ale jo. Hele, už mi zbývá jedno dřevo, ještě tady mám dva plenky, raz, dva. Hele. Tak stůj. Stojím. Dobrý. A vysmahni. Jsi ještě na vysmahni. Počkej, vysmahni. Ne. Lomeno home. Ne home. Já bych tě sklně schodila, jestli chceš. Lomeno home. Takže spadnu takhle. Dobře. A možná se můžeš vyspat. Jo, to bych mohl. Teda sice dobrý. Nevím, jestli ti to už půjde. V podstatě tu postel bychom taky mohli a potom dovnitř. Jo, můžeš, no. Furt mi to nejde spát teda. Tak já chvilku počkám, protože asi tam nepůjdu. No, tam budou mobové, tam budou ty, tam budou slimeové. Ježišmara, to dělá ten Dirt Blue Slime, ten dělá tak divný zvuk, takový čvachtavej. Ježiš, no fuj. Jo. Nějak lidi, pokud slyšíte nějaký hafání, tak to je můj pes, tak kdyby se vám to líbil, tak jako se nedivte. Ok, můžeš se parnout. Jdu na to. Na kousek. Tak kde jsou ty slimeové? Furt jsem tady něco slyšel. A ukaž mi ten strom. To je slime blok? Aha. A já myslím, že to je strom. No je strom. Ono ti to dá saplinky. Fakt? No. To je divný. Nebo mělo by, takhle, mělo by. To je Tinker z Constructu, koukám. No, nedalo mi to nic. Ne jo, já mám dva. A jo. Možná nějaký spadnou dolů, tak uvidíme. Mhm. No a máme tady dokonce nějaký teda toho slimy grass. Pak tady máme ještě další slime blok, nějaký jiný. No, to je, hele. Počkej. Ten má slime blok v podstatě. Jo. Akrát nějaký prostě jiný, takový zvláštní. A máme tady dokonce teda vodu jako slimovou? Jo, to bych pak chtěla to. To bych chtěla. To si určitě potom vezmem, no. Ale. Ale možná bych tu vodu prokopala dolů, aby jsme mohli pak sem nahoru. Jo, jasně, no vidíš to, tak jo, tak já to prokopu. Já už jdu na to. Já už tady kupu taky. Je dobrý, že v té vodě teda můžeš kopat úplně v pohodě. Asi umřu. Hele, ta voda nejde nahoru, ta dolů. A jo. Já tady jsem doma EP a... Ne, už jde. Jo, už to jde. Já jsem tam musela zničit už... věci. Jo, a už jde, už jde dolů. Můžu, mrtvá, jsem. To je kokos. No co? Mě to spavnulo úplně na tom prvním díle. Aha, dobře. Prý, umřu, mrtvá, jsem, bum. To bylo vtipný, bože. No co? Ale už tam teče ta voda. Dobrý.
Já teďko skáču skrz tu vodu takhle. Jo? A nenapadlo tě třeba jít skrz to dřevo, že bys to vytěžil, ne? Ne. Dáš někdy příště. Dobře. Tak, ani nevím, jestli jsem splnil nějaký questík. Můžu se schválně kouknout. Nesplnil se žádný, dneska jsme v podstatě žádný quest neudělali. To vůbec nehodím. Kví na prd, viď? Ani ne. Tak bychom si možná mohli ještě něco udělat, koukám, to je docela dost. Těch věcí, co musíme udělat, je fakt hodně, tyjo. Musíme nějak se posunout, nebo k čemu je tady ten? Jo, z toho dostaneš slime boli! No? Jasně. A z toho modrýho dostaneš modrý slime boli. Ano. K čemu ty modrý slime boli jsou? Nevím. Ale k něčemu asi jo, možná? Jo, oni ti dávají slowness a jump boost. Když to pod někom hodíš. Okej, lidi, tak jsme se rozhodli s Vendulindou, Cože? že jsme mohli začít tady s tímhletím, s touhletou linií, takže tady máme bucket, který je vlastně z kleje. A ty máš Vendo klej? Mám dva kleje. Ty máš dva kleje. Takže... Já udělám, hele, mám tam v questech i dvě stoneový týči. Týči? Jako tyčky. Ale já nemám stone, tak si pro něj jdu. Klej, když tak vezmeš? Já už ho beru. Super. Ježiš, ty ovce jsou hroz... Tady zrovna Maky říkala, že zrovna teda jako oni moc nerostou. No, oni moc asi nerostou, kde mám ten klej, ne? Budeme moc rádi, když byste nám třeba napsali, že třeba jak je můžeme krmit, nebo jestli potřebujou krmit, on je to třeba jako nějaký jiný quest, jiný mod. Takže, no. I když Makiál mě tady napřijde úplně teda daleko větší. No je veliká, ale furt mají, je, proč jsem jich udělala tolik. A nebo má, jo, hungry thirsty. Ona je hladová a má hroznou žízeň. A jaký máme krmit? Já vůbec nevím, počkej, nějaká Animania se jmenuje ten mod, tak já se na to budu rychle kouknout, jo? No tak to utíkej. Zavináč Animania. A OK lidi, přišli jsme na to, jak je už můžeme rychle nakrmit. Potřebujeme jeden iron, Maky máš dřevo nějaký ještě? Akorát jsem ho odnesla do Štěcky. Ježišmarja. Ale tady jsou ještě. Yeah. OK, jdu na to. Potřebujeme rychle dřevo, akorát mi stačí tohleto, přesně, paráda. A ještě jeden, no dobrý, tady jsou tři styky. Musíme jim udělat krmítko v podstatě, jakoby jednoduše. Krmítko, jsou jo. Takhle vybíravý, jo. Hele, takovýhle, jmenuje se to takhle, ti to hodím. A vůbec ale nevím. Jo, už to vidím. Nevím, co jim máme jako dát jako jídlo. To je trošičku jako asi problém. No tak to tak, ale taky nevím. Do tohohle krmítka. To tam jako momentálně se jako nepíše moc. Počkej, já zkusím být to nebudu, nevím. Zkus tam schválně dát. Jenže já být nemám, já mám jenom sídy. Musím zasít. A nebo tu vodu tam zkus možná dát? Nevím, tak to zkus. Já jdu zasadit sídy. Dobře, protože my tady máme vždycky, furt jsme tady jako získávali nějaký water něco, já nevím, jak se to jmenuje. Fresh water nebo něco takovýho. Jo, to tam je v nějaký čestce, jsem viděla. Když koukám, že tady mi to zrovna píše na té vikině, že oni by evidentně měli pít z normálních těch, ne, ten fresh water, to je pump z Harvest Craft, to ne. My potřebujeme, jestli máš ještě další irony. Mám pět. Tak udělej bucket. Vezmem vodu, tu jim tam rovnou nalej do toho. Oni jsou úplně šílený. Počkej, tady ironovej bucket nejde. Tady potřebujeme jenom ten klejovej. Z těch briků. Ten klejovej, tak já ho udělám, já už mám ten klej. Já ho jdu udělat. To je ten pár, ten zrovna jsem chtěl jakoby i vycraftit, takže... Nebo vycraftit, hned jsem ho chtěl jakoby udělat, protože ho stejně potřebujeme do questu. No takže jasný. Asi takhle, questbook, tak si to rovnou můžu asi sebrat. No, čekám na tebe. Ne, ještě nemůžem, protože ještě není vypálený. Ještě není vypálený. To bych měl, dobrý. First bucket, jsem mi udělal quest. Jasný. Ale a voda. Boom. Ale tím já dostanu taky ten. Vlastně bucket jsem dostala. To futlíte jak magoři, ty krása, to je strašný. Počkej, já je zkusím schválit ještě sám, ona na mě koukala, ta ovečka. Ovečko. Jo, už není hungry. A co jsi dal? Dal jsem jenom má vodu na féra. To jako fakt. Jo, má takhle jsem vzal ten water bucket a hodil se.
Ty vole, to je divnej zvuk, jak ti to prostě rozbije. Jo, je to fakt divný. Já, to jsem nechtěl. Ale má hlad. Má furt hladík, no. Tak já nevím, ale co bychom jí měli dát? Jo, tady to koukám. Gaze on wheat, grass, flowers and some crops. Grass? Jo, cokoliv. Počkej, tak já jdu pro nůžky, já nevím, kde jsou. Ty jsi si bral? A nebo i flowers, takže v podstatě, když jí dám olivy, tak by to mělo fungovat. Počkej. Nehejbej se furt. Vlastně furt hejbe. Hele, olivy ne. Olivy ne, jo. Nůžky jsem dával do čestek. Do nějaký čestky, jo, tak je tam. Jo, jo, jo. Tak je najdi. Nebo třeba tohle? Ne, to jí taky nemůžu dát. A nebo crops, takže v podstatě wildberries bych jí měl být schopen dát, taky ne, jo. Já jsem měl legraci, co to sakra. Tak jo, mám nůžky. Favorite food, wheat, carrot a beety. Beets. No, a trávu teda ne, jo. Tu taky. Teďka si ji neřek. Nebo ne, já nevím. Ne, tak to zkusíme. Will eat from... Spíš to obilí, no. Svině. Obilí nevedeme. Jdu se vyspat. A z té potřebou zase tady ten toad. Ještě jednou ho potřebujou, tak to jsou dementi. A bože. Díš, takže jí tam máme dát... Jedna se... Počkej! No. Jak jsi tam dala tu trávu? No. Tak ona jí sežrala. A už tě má hlad? Jo. Pozor, Keeper! Aaaa! To si děláš! Ovečka nám utíká! Ne, bože. Podělanej Creeper, on to úplně přiběh a bum. Prostě dement. No a ovce nám zdrhla. Chceš blbě, já ještě mám. Aha, to nevadí. A potřebujeme jí tam nějak dostat, ale. A to teda nevím jak. Počkej, tak takhle, já jsem takhle většinou dělal. Pokud mi teda samozřejmě nezdrhali. Ona jako celkem dost, no, ona zdrhá. Už zdrhla i druhá. To si děláš, ne, bože. Ne, ta se ale vrátila. Tak jí tam, hoď. Ona si to fakt ale vzala. Hustý. Super, a nemůžu vzít třeba, na co bych jí třeba mohl? Zkus si dát do ruky trávu. Dej mi trávu. Nebo zkus to ty. Vem si trávu. Dobře. Pojď sem. Ovce. Ještě blbá. Ježišmarja. Ovce. Na, ovce. Já jí tam dokopu, počkej. Tak chceš to otevřít? Ještě počkej. Už kousek. Pojď, Vendo. Pojď, strkej jí. Pojď. Ne, ne, ne. Ne, vypadne, ne. Nikam neles. Ode dne pro trávu. To je pipina. Tak tohle zavřu. To je fakt pipka. Nebo možná... Ty flowers? Nešla po těch Kanola seeds, co to je? Já nevím. To je fakt pipina, já jí tam... Počkej. Počkej, Vašku. No, hodně. Vypadni! Jo! Hele, a jedna má rohy. No, vždyť jo, ona si vzerala tu a má rohy. Je bože, má vyrostla. Mhm. Takže to je beran. A to je hele, maminka. To je hustý. Jak ty rostliny můžeš zasazovat to do té klasické hlíny? Jo, jo, to je zajímavý, hustý. No. Nemáš ještě jedno? Že bys se tady to hodil ještě sem? Co? No... Nemám. Sakra. Bohužel nemám smůla. Když já mám tři, počkej. Jak to se stěžuješ? Dobrý. Včeji zmiznou zase. Bože. Teda, já vám lidi řeknu, tohle byl porod. Tohle to byl porod. Bože. Ale aspoň máme to. Můžeme rozmnožit? Ještě asi ne, bych řekla. Nebo myslíš, že jo? Právě ale nevím. Trávou asi ne, bych řekla. Tak já jsem doufal. Máme skeletona. Umři. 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 Ale skeleton, dostala jsem quest. Hele, a tam ten strom už ti vyrost, ten slimeovej. Dva? Oh. Hustý, co? Jo. Počkej, co jsme udělali za quest, ten Dalíne?
Ani nevím žádnej, ne, s tím water bucketem, to jsme jo, získali. Jo, to jo, ale teďka jsem dělala quest s nějakou skeleton hlavou. Aha. Hele, fakt, že je úplně dole, předposlední to je, tak mám skeleton hlavu. A dostala jsem špagety. Skeleton, špagety. Počkej. Kdeže to je? No úplně dole, questy. Máš úplně všechny. No. No, tak běž dolů. A byl hunt. Když se to neukazuje. Já, tak jsem to měla jenom já. Jo, no, ty máš špagety, jo. Mám špagety. A bylo tam i nějaký quest s očima? Jo, tačky, taky to mám, klimnul jsem, mám špagety. No, já to potřebuju zabít 5 velkých mother spiderů. Mother spider. Mother spiderů. Hustý. No nic. Uf. Ale já mám i ten sugar, tak to si ještě rozmnožím. Oh, mám silver coiny, paráda. Ty se hodí, protože aspoň máme zase jako další penízky. Jo, dala jsem tam taky, no. Kaš, máš špagety? Mám taky špagety. Špagetus, špagety. Dáme si véču. Dáme si véču, pojď. Tak jdem. Byli moc dobrý. Ježišmarja. No. Já myslím, že tady se to mali ukončit. Asi jo. Byť Vendelína. Jo. Doufám, že se vám to líbilo a další díl bude teda u Vendy opět a nemám páru, co budem dělat. Taky ne. Ale mějte se krásně a zatím čus. Čus.